Sčítání a odčítání dvojciferných čísel, strana 41, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, které příklady odpovídají grafickému znázornění, správné možnosti označte křížkem. Správně může být i více možností. Tak se podíváme na úlohu A, na grafické znázornění. Je tady celek 65 rozdělený na neznámou a známou část 37. Tak, podíváme se na první příklad. 65 plus 37. Tak to by znamenalo, že ještě tady za těmi 65 bude dalších 37. A to teda tady na tom znázornění není. Nevybírám. Druhá možnost. 65 minus 37, čili když od toho celku uberu tu známou část, zůstává mi neznámá část. Ano, tento příklad vybírám. No ale je tady napsáno, že může být i více možností, takže nebudu končit. Podívám se i na další. Neznámá část plus 37 rovná se ten celek 65. Ano, i tato část. Tuto část vybírám, ale není to tady vypočítané. Tak jestli chcete, tak si to vypočítejte. Ale podíváme se ještě na Bčko. Tak, 51 rozdělený na 25 a neznámou. 25 plus neznámá rovná se 51. Ano, 25 plus neznámá rovná se celek. Vybírám 51 plus 25, čili za 51 ještě 25, tak to ne. To neznámá není. Takhle neznámou nevypočítám. A teď se podívám ještě na to další, protože tady může být i více možností. 51 minus známá část, ano, zůstává mě neznáma. Takhle tu neznámou vypočítám. Můžete neznámou vypočítat, můžete dodělat Cčko, Dčko. Já si myslím, že tohle zvládnete.